A pozri. GPS. Rychlovka. Pavle, po prvom kole, dobré? Ani moc ne, máme nějaký problém s autem. Už jsem i zvažoval to, jestli vůbec nastoupíme do té druhé, protože nám vynechává, cuká motor, není to úplně ideální, takže věřím v to, že to teďka nějakým sám dáme dohromady a pojedeme dál. Protože domluvám pořád auto, jede a ono mě nechce poslouchat. Jo, přesně tak. Proč líhat a otázky mi hlava? Nejde to vůbec. Půl dlouhá široká, jenom čeká, kde nás někdo dožene. Polonahej. To není hezký pohled.